vám byli a počas tejto pesničky prišli takto tu kempovať poblíž tomto nášho stánku, aby ste boli v takom nejakom zvukovom dosahu, pretože ono to premiera tak, že chvíľočku hľadáme vždy toho výhercu, ale keď to náhodou nie je, pretože predpokladám, že už ja neviem, odišiel domov, takže ten ďalší následujúci vyhráva. Takže bude fajn, keď budete mať to číslo poruke, pretože je to úplne jedno, že či ste dieťa, alebo žena, alebo muž, jednoducho pôjde o náhodu, niekto z vás vyžrebuje 926 značky rozsinel, takže po tejto pesničke ideme na to. Veď je láta, Ježišmaria. Tak už je, jedem nahoru. Jsou dvě. Teďka si ještě tady zabruslíme, dáme si závody, Martin, jestli to vyhraješ. Fuck you, asi taky pojedem dolů. Já se si kam pojedem, říkám asi dolů, ne? Taky něco řekne. Bacha, běž dál, víš. Je, pokupuje. Jak? Jak blbě? Je zima, ne? Cože? Kerej? Nevím. Jo. Jo, tady pokupuje taky. If your heart ain't busy tonight, baby, to budem říkat. Show me the truth and not
Čej. Hezky to bylo. Tak jak se vám tady líbí? Mluvte. Tam je na to šprdinku. Ne jo, mě se tady líbí. Jo? Co nejí? Tak to trvá věčně, pivo je. Jo. Tak to je.